A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Kamil Střihavka. Kdyby náhodou někdo nevěděl, zpěvák, hudebník, teďko vlastně i moderátor, že jo, Střihavka Kamil. Ano. Vyděláte ty idoly Kamila Střihavky, ikony. Ikony Kamila Střihavky. Což je takový seriál s muzikantama, že jo, na české televizi. A to je vlastně dobrý, protože to je jako když si byl ten Big Beat seriál, to taky lidi bavilo, tak tohle je něco podobného, ale je to na té osobní bázi, ne? Je. Ten koncept spočívá v tom, že... Já tam nejsem úplně za čistokrevního moderátora, jo. Ale jsem spíš partner tomu hostovi, té osobnosti. A je to, měl by to být takový dialog mezi dvěma muzikanty. A ten koncept spočívá v tom, že chceme ty osobnosti ukázat trošku v jiném světle. Většinou natáčíme u nich v privátu, tedy osobní. Jako v osobním privátu a já se vždycky snažím, když dělám tu přípravu na toho hosta, tak se vždycky snažím dopídit se něčeho, co jsme o něm ještě nevěděli. Co nikdy nikomu neřekl. To je můj cíl vlastně. A povede se vám to někdy? No, občas se to povede. Jo. Oni, ty hosti, tím, že jsou doma... No ne, ale najít něco, co nikdo neví, je těžký. Je? Protože kde to hledat? Protože ta příprava je hodně velká v tom smyslu, že z vlastní zkušenosti vím, že mi nedělá dobře, když se mě ptají pořád na stejné věci, 30 let třeba, opakovaně. No ale kde najít něco, co nikde není? No musíte to najít v něm. Jo, v něm? Ano, musíte. Jako zastavit se u něj doma, nebo co? No, ne, musíte najít ten správný okamžik. A jo, při rozhovoru. Jako. Při rozhovoru. Jo, takhle, já myslel, že předtím si chcete zjistit, rozhovoru. Co nikdo neví. No, to jasně, to se snažím, ale když se ty hosté uvolní a zapomenou na ty kamery, tak potom dochází k tomu, co jsme chtěli docílit a k tomu vhledu do jeho osobnosti. No. Jo. No ale tak vy pořád hrajete, zpíváte, že jo? No. Snažím. Napsal jste hru dokonce, tu jste ji režíroval, myslím. Ano. No, vy jste takový tvůrčí. Mě ta kreativní práce prostě baví a dokud mám energii a... Ne, já myslím, že energie a vlasů máte pořád dost. Jo. No. Já jsem, věděl, jsem čekal, kolik toho přinesete dneska. Furt to drží teda, to je až obdivuhodný. Já jsem čekal, jak dlouho to bude trvat, než ty vlasy... Než to cíle. Dojde, no. Já jsem si říkal, uvidíme, s čím přijde, no, ale musím říct, pořád to... Ono je možný, že jednou budete už jenom ty vlasy mít. Já jsem nedávno dělal nějaký podcast a ten, co mě zpovídal, vlastně říkal, já už si nedovedu představit tebe jako bez těch vlasů. Ne, to chápu, no. A já jsem říkal, no já tak trošku taky, ale když jsem byl mladý, tak to byl určitý vzdor prostě vůči té společnosti a vymezení ne, se. To byl signál jednoznačný. Jasně. No. A ty já proti ale tomu nic je to samý, protože zase v tomhle věku už je to nepatřičný. A právě není, proto si ne, to nechám. Není to nepatřičný. A já měl stejně dlouhý, ale 4 jenom, takže to nemělo co. Ale zase vy máte 2 dospělý dcery už, jo? Jo. No. Jsou všechny vaše děti ty 2 dcery? Jsou. Jako... nemyslím, jako... Všechny vaše, jako co máte doma, ale co třeba i takhle jako... Ne, to je komplet. To je komplet, zatím nevíte o žádný. Nevím. Ale ty dcery, to je, já na to koukám vždycky s takovou částečnou tajemnou závisí, ale i hrůzou, protože to je úplně jiný případ, než mít syny, ne? Teda vy to nemůžete vědět, ale... mám takový pocit, že bych měl větší obavy o ty dcery. Tak samozřejmě to přináší to rodičovství, ten strach. Oni říkají, že jste byl přísnej, prý jako táta. Tak přísnej, ale s láskou. Já bych, to je jedno, tak... Ale pamatuju si, že když se holky narodily, tak já jsem trpěl, když jsem přišel do hračkárny, protože
nejdřív jsem si prošel ty uličky, kde byly ty samopaly, meče, tanky, prostě autíčka. Vaše dětství. A pak jsem to vohnul takhle doleva a tam jsem řešil ty poníky a ty barbíny prostě, no. No ale jaký, řekněte mi, jaký to bylo, když se třeba objeví poprvé ten šamstr. Takový citlivý moment. Kdy ona řekne, tati, ráda bych ti představila, tady je Zdeněk. Jako. A teď tam stojí třeba někdo divný, jako. Nebo zažil jste to? Nebo? Oni to tajili. Jo. No jo, tak vidíte, oni se vás báli trošku. No. To nevím, jestli se báli, tak ale... Já bych mu poradil. Ta míra respektu tam musí být, jo? Ne, to jo, ale já bych mu poradil na místě vaší dcery, ať má dlouhý vlasy, třeba po ruku, aby jako přišel jako zlatovláska trošku, jo. Že by vám cíte, to mohlo by hrát to do noty. Jako, ne, že takový jo. Žertík jako na tátu, no, ale že v dobrým, ne? Ne, musím říct, že tohle mě vůbec netrápilo ne. A... Oni vám byli hned sympatický, jo? No jasně, jo. Tak ta starší... To si vůbec neumím představit. Ta starší Evička si přivedla muzikanta, já jsem jí říkal, hlavně prostě si nenabrnkni muzikanta. A už vůbec ne bubeníka. Jo. Takže přinesla domů bubeníka. Já vím vlastně, jo. A já vlastně po pár prostě týdnech a měsících jsem si ho tak zamiloval prostě, že jsem mu jednou říkal tak jako otcovsky, ty seš takový můj nikdy nenarozený syn. A ta moje dcera se jak na mě podívala a říkala, tati, ale on už tatínka má. Ale vy, když jste se třeba ucházel o svou ženu, tak jste taky žádný problémy neměl třeba s tchánem nebo tak? Kvůli vlasům například. Já mýval kvůli vlasům. Mě uviděl jeden a řekl, no tak to vůbec. Jenom mě zahlíd. Hele, já jsem měl spíš problém... Já měl teda kratší, ale takhle jako... Já jsem měl spíš problém s tchýní. A spočívalo to v tom, že já jsem vlastně při první návštěvě, to byl takový ten oběd... Jo, seznamovací. Seznamovací, tady vám představuju jako ano. Svýho přítele, jako... A my jsme prostě dojedli a my jsme si s tou tchýní úplně jako nepadli do oka. Hned to bylo jasný. Hned, že to bylo jasný hned. A to je to tchýně taky. Na první jo. Signální. A já jsem nevěděl, jaký dát najevo, že nejsem taky žádný ořezávátko. Tak jsme dojedli, já jsem si takhle utřel tu pusu a řekl jsem, jídlo bylo dobré, takové teplé. A od té doby už to byla jenom válka. Od té doby? Opravdu jo? A jak jste válčili, prosím vás? No tak mimoverbálně. Vlastně, mimoverbálně. Nonverbálně. Hlavně očima jsme vraždili. Jo, ale jako pohledy. Ne, my jsme si k sobě cestu našli, ale pořád to bylo na distanci. Prostě. A teďko teda koncerty budou zase od kdy? Od 1. dubna. Od toho 1. dubna? Teďka na konci února dostanu seznam koncertů až do konce roku a, aha. A těším se. No a co ty muzikanti? Máte co? Pořád ty samý? Mám pořád ty samý, mám. Jo. Ta moje kapela, The Leaders, který světácky říkám The Leaders, tedy lídři, to jsou excelentní prostě muzikanti, kteří jsou loajální a když si teda odběhnu k nějakému mimo hudebnímu projektu, jak bývá mým zvykem, tak jsou loajální a počkají prostě a jsou hrozně fajn. A vlastně každá ta kapela, s kterou hraju, jsou to 4 party, každá hraje trošku jiný jakoby styl a pro mě jsou to krásné výlety do různých prostě... Ale stejně, takovou vlastně raketou v té vaší kariéře byl ten Jesus, ne? Jo, tak určitě, ale... Taky tam se to hodilo, ty vlasy, že jo? No Ježíš, tak no. Jak já s oblibou říkám, ideálně. Každý správný člověk ví, že Ježíš byl blondiák, že jo? Ale vy jste mu podobnej trošku, jako. Že jo? Takový některý tak verzi, co jsem já viděl, nebyli takhle blond teda, ale máte takovou fyziognomii do Ježíše jako trošku. A vy víte, jak vypadá ho? No, tak podle vás si ho představuju. Ale tak viděl jsem samozřejmě řadu plastik a někdy dokonce jsem si říkal, to snad je střihavka, ne, on to byl Kristus. Ale, ne, tak to byla taky ohromná role a vy jste ji výborně dělal, že jo? No, děkuju. Takže to vám přineslo, bych řekl, takovej velký vzestup, ne, tehdy. Jak taky tady začínali muzikály, bylo to všechno nový. Ano. No ne, tak to se hrálo dlouho, jak dlouho? Hráli jsme to 4 roky, no. Ale denně. Denně, no právě. Sobotu, v neděli denně. Dvakrát. Pondělí byl sanitární den, ale jinak se to... Já vím, prostě. To byla porce. A i na hlasivky, ne, a na všechno. Tak byli jsme mladí, ale hlavně ten...
ten sukces a ten to dopad hromné, prostě, no. Tak to nám strašně jako, nás to nakopávalo. No to chápu. A my jsme byli taková fakt jako zvláštní komunita lidí. Žili jsme prostě v takový, dneska bychom použili výraz, ve svý bublině. Ano. A vznikaly tam prostě nový projekty, jako hudební, protože tam hrála nejenom pěvecká, ale interpretační, ale i jako špičkový rockový hráči. Ano. A rodili se nám tam děti v průběhu těch 4 let a vznikaly nový partnerský vztahy. A já sám jsem třeba na Jesusovi udal asi 8 štěňat. Jo, protože my jsme si tam... Proč jste udával štěňata? No, protože se nám narodili štěňata a my jsme nevěděli, co s tím. Jo. Tak jsem to přivez a rozdal jsem to. Ale to už jste... Vy žijete někde kousek od Prahy, že jo? Já žiju v Praze. Jo? Mm. Ale tak tohle ty štěňata jste vám rodili v Praze? Ne, to jsme rodili ještě v Teplicích. Jo, to bylo ještě v Teplicích. Já jsem právě od toho 92. roku... Jste v Praze. Už jsem žil v Praze a pořád jsem dojížděl. A ty abych... štěňata jste vozil z Teplic, jo? No. Jste jel do Teplic, tam jste nabral štěňata, pak jste... Manželka to odrodila, já jsem to vzal v tom košíku a odvezl. To byla radost s váma vystupovat, každý rok dostat štěně a... Co je, zase střihavka, no. Přijel z Teplic včera, máme toho plnou tašku. No. A bylo to krásný období a právě jsem chtěl říct, že nás to hodně motivovalo vlastně ten úspěch. No tak by nemotivoval. K tomu, že jsme tu únavu úplně nepocitili. A on to byl taky symbol nových časů pořád přece jenom. Ty devadesátky, ono to... Devadesátky, no. Nebyl čas na odpočívání. Prostě. Nebyl, no. A taky proč odpočívat? To můžete teď, ne? Přesně tak. Umíte odpočívat? Ne. Ne. A vy? Já jo. Jo? Jak se to dělá? Věcí, máte na to manuál nějaký? Co? Jak se to dělá? Nic, ležíte a čumíte. No. Tak v jaký bublině jste teď? Teď jsem v té bublině, který se říká rodinná bublina. Jo. Protože jsem hrdý dědeček, dvou vnoučat. Mám... No, hrdý není tak namáhavý, ale co, jako, jak se jim věnujete, nebo tak? Já jsem aktivní děda. Jste mazlivý děda, jo? Já jsem aktivní děda a mazlivý taky, to je pravda. A... Tak kde stojí o to ty děti? Vnoučkovi budou 4. Jo, jestli nedělá, pojď sem. Ne, je s ním strašná legrace a my jsme velký parťáci a já jsem šťastný prostě, že ho mám, protože my se spolu strašně nasmějeme a on už začíná, už je ve věku, kde já ho učím lumpárny, kdy už je taky vymýšlí. Takže jo. Je kreativní a mě no, tak, to baví prostě. A to je krásný období, no. Je to nádherný, prostě už je komunikativní, už žvatlá prostě a už se začíná ptát a je to nádherný a já jsem, jako já mám kolegy, kteří se za to stydějí třeba. Za co? Za ten výraz, že je děda, že je no, dědek. Že je děda, prostě. No tak ono ne, to nezní tak já jako noble. Já to křičím do světa, protože to je krásný. Jo, tak... Děti v nás vyvolávají ten hormon štěstí nebo lásky, oxytocin, myslím, že to je. No, když se povedou ty děti. Ale... Když se nepovedou, tak jsou to úplně jiný hormony, nevím jaký. Ale já musím říct, že i ta čerstvě narozená vnučka, je půl rok, že mi dělá obrovskou radost. Já jsem šťastný, když jsem jenom v jejich přítomnosti. No ne, tak počkejte, jsem v její přítomnosti. A teď jak dlouho? Vy jste s ní celý dny a večery nebo tak? No tak s touhletou malou Almičkou jako nejsem celý dny, no samozřejmě. No právě, to jak říkají ty rodiče, výhoda prarodičů. Tu znám jenom takhle z pohledu do kočárku, že jo. Ale s tím kloučkem, jo, tak ten je u nás pečený, vařený. A jakmile mám volný čas, tak ho věnuju jenom jemu. No tak to je vlastně tradiční bublina. To je krásný. A už umí nějaký písničky vaše? Ne, ale když jsme jednou seděli před domem jeho rodičů, tak já jsem jako děda dostal zákaz mu dávat sladký, protože v tom věku ty děti nejedí. No, no tak vlastně jediný sladký mají od dědy většinou. Tak jsem mu koupil něco sladkého a říkal jsem, musíš to sníst, než půjdeme domů. Ano. A tak on to tam jako ládoval a já jsem pustil muziku, protože on má rád muziku. A shodou okolností hráli moji písničku v tom rádiu. A on přestal jíst a říkal, děda. No. On mě normálně poznal. A přitom jsem mu nikdy nic nepouštěl. To je zajímavý, jak ty chlapi dojímá, že to dítě pozná. To mají jak s dětma, tak s vnoučkama a vnoučkama.
A se zvířatama taky. Pohlasem mě poznat. No, to, a to je, jak si oni říkají, že proto dítě, když se narodí, bývá často první okamžiky podobný otci, aby on měl pocit jistoty, že je jeho a prožil. Ono teda samozřejmě, pokud není vaše, tak vám podobný nebude, že jo. I když mohlo by se to stát náhodou, ale že to je důležitý pro pocit toho otce, že to je, že on pozná, že to je jeho, že mu je podobný a pak zas má rád, že on ho poznává. Že jeho, no tak. Ono pak, když mu je 25, tak už to poznávání jako tak nefunguje. A trošku se to změní, no ale tak to je za dlouho, že jo. To je za dlouho. No a s dcerama, prosím vás, jako nějaký koncept té rodiny, jim do toho mluvíte, nebo to necháváte na nich, nebo máte nějaký na ně požadavky takový, jak mývají někdy od sebe? Ne. Bych si v životě nedovolil. Ty by mě hnali. Jo. Ten respekt už tam je nulovej. Ale já nejsem ten typ, abych jim do něčeho mluvil. To ne. Tak oni říkají, ale že jste byl přísný, jako. No byl, no, ale tak... Teď už ne. A teď už ne, nemám důvod, ale hlavně jsem šťastný, že v mých očích z nich vyrostli slušný a vychovaný... Spořádaný lidi, jako, no. Lidi. To je úspěch. No, já si myslím, že jo, můj osobní. Okay. I váš osobní. Ale nejenom můj teda, ale i můj ženy. Částečně jejich, ale hlavně váš. Kamil Střihavka.